Ahoj, já jsem Iáček352 z kanálu HardGames.cz a já vás vítám u Hardcore Minecraftu. Ano, je tu nová taková minisérie a bude to série opět na Minecraft, bude to další let's play na Minecraft, ale bude to trošku speciálnější v pár věcech, a to hlavně, že to bude hardcore, to určitě znáte, že to v Minecraftu jde samozřejmě, takže my jdeme na to, vytvoříme si svět, tvořit nový svět a dáme tady název světa, já nevím, co tam dáme, prostě já tam dám IOUTUBE, tak to mi stačí. Hardcore, ať vím, jako, jenom bych to nesplet. Tak, hra o přežití, to ne, nemilosrdná hra. Tak, doufám, že nějak nemusím vysvětlovat, o co jde v Hardcore Minecraftu. Jde tu v podstatě o to, že oproti jinému Minecraftu, tam normálnímu, máte jenom jeden život, takže když tady zemřete, tak už se vlastně znovu nemůžete narodit. Takže nemůžu říct, jak dlouhá tady ta série bude, protože možná bude jenom jednodílná, ale možná bude stodílná prostě. Bude to, ta série bude tak dlouhá, dokud nezemřeme. Takže asi tak. A samozřejmě jsem udělal takovou trochu změnu, a to, aby to nebylo úplně stejný, tak jsem si stáhl jiný text čopek, což už jste určitě poznali. Já vám potom řeknu, jak se jmenuje, protože teď si to nepamatuju. Potom vám ho ukážu a tak aby to právě že nebylo stejný, tak jsem si trochu jiný stáhnul. Dáme si tady nějaký seed, kdybyste chtěli stejný svět. Já nevím, dáme si tam 352. Tak. Vytváření náhodných budov zapnuto, ty výchozí, povolit podvádění vypnuto, to ani nejde vypnout a zapnout, a bonusová truhla taky nejde. Právě už i v tom je to těžší. Tak, vytvořit nový svět a jdeme na to. Samozřejmě taky tady máte danou obtížnost těžká, víc tam nejde to ani měnit, takže tady se třeba nemůžete vypnout nestvůry. No, takže bude to docela zajímavý. Já si myslím, že by to mohlo být docela i sranda. A byl by taky i trochu napínák. A v podstatě, proč jsem se to rozhodl natáčet, tak je to z toho důvodu, že jsem se tak trošku nudil dneska a řekl jsem si, jako zásoby na všechno mám natočený, tak jsem nevěděl, co dělat. Takže jsem natočil tohle. Takže chci natočit tohle. Tak vidíte, že mám jiný text čopek hnedka. Já si teda stlumím zvuky. Hudby a zvuk, celková hlasitost, tady je to nějaký hlasitější. Vypadá to docela zajímavě, teď jsem to v začátku bude sekat. Tenhle text čopek prosím vás vůbec neznám. Vůbec nevím, jak tady co vypadá, jako by takhle. Mám ho prostě minutu teď. No, takže vidíte, to tady hnedka vypadá úplně jinak. Aha, tohle je cukrová třtina. Tak, tohle je cukrová třtina. Dobrý, no, tak to jsem nečekal. No a my se ho kusíme, to slunce taky vypadá dost zajímavě. Jako taky dobrý, no. Konečně taky kulatý, že jo. No tak jo, takže my si natěžíme dřevo a nesmíme zemřít, že jo. Pokud zemřeme, tak už se znovu neobjevíme. Teď koncem tady to dřevo bude sekat. Zase chvilku, jakože ho zničím a znova se objeví, ale to je vždycky u mě, u nově vygenerovaného světa normální. Tak. Je to docela zajímavý textčopek, jo, to jsem vám chtěl vlastně ukázat, taky je to textčopek, tak jenom až tady stěžíme to dřevo, tak vám to ukážu. No a pokusíme se přežít první noc. Tak, to už je všechno, jo, to už je všechno, ono to spadne. Musíme se přežít tu první noc, tak tohle už by to mohlo přestat dělat, tak už to přestalo, výborně. Houbičky. Jsme v bažinách, no to úplně radost nemám, že v bažinách se mi jako nelíbí, takže tady máme přežít. To nejsem úplně rád. A ta textura cukrový třtiny je zajímavá. No já vám teda každopádně ukážu, co je to za ten textčopek. Tak je to Jack, no asi Jack, já nevím. Jackpack, Dark 181. Pokud na to nezapomenu, tak vám ho dám do popisku ke stažení. Ou, prasata, ty si jdeme zabít. Protože jídlo, ne. Jídlo potřebujeme, urgentně. Ou, tady to dřevo taky vypadá dobře. Crafting, Tak to je crafting.
Dobrý. Děláme si meč a jídlo je tady asi jedna z nejhlavnějších věcí. Tak, stížíme ten crafting zase. Oh, zajímavý meč. Takový dřevěný. Myslím, jestli taky budou vypadat všechny, nebo jenom jako ten dřevěný, je takhle úzký. Tak. No, vypadá to tady teda jako furt, jako kdyby tady byl večer, ale tak to si časem zvyknem. Oh, prasata mají i jiný zvuk. To málo kdy jaký má texture pack, někdy má jakoby, že se změní jenom barva a to je furt stejný. Jo, aha, já mám nahlas sluchátka, tak dobrý. Já teď nevím, jestli jsem to nestěšil moc, uvidím, když tak se omlouvám, pokud jsem to stěšil moc, a když tak to jednou přežijete. Tak. Takže jdeme pro prasátka. Docela jsem si vědav, jak tady bude ještě všechny ostatní materiály vypadat. Tohle je písek, jo. Protože fakt ho mám. Oh, ovce, super. Přežijeme první noc, tak to je super. Oh, máme i vlastně maso tady ty, tak ještě tady je druhá a ještě potřebujeme třetí. Tak to je super, že jsme našli ovce, to máme hodně velký štěstí. Jakože jsme tady našli ty ovce, protože to by bylo hodně blbý, kdyby jsme nenašli. Ale chtěl by to teda ještě jednu, jako. Možná jsem se zaradoval předčasně. Hele, že tu bude ještě jedna ovečka. A proč jsme tam z týdne dostali vlnu? Nechci svoji vlnu. Hej! My jsme dostali vlnu! Ne! My jsme nedostali vlnu. Ne, aha, dostali, jo, tady je ta světle šedá. Tady jsou králíci, no, jenže... Tady se dobrý kvůli jídlu, ale já potřebuju tu ještě jednu ovečku, prosím. Sníme tady to maso. Pojď prase, ještě si tě zabiju. Jdeš ještě na porážku. Ale tak to mě štve, že tady je jenom jedno, tady byly jenom dvě ovce. Jsem se sice radoval, že budeme moct spát, jenže s dvou vlnci jako to neuděláme. No, to mi trochu překazilo plány. A radost. Tak, já se musím najíst. No, sice prasátka jsou hezký, kvůli masu, ale i bych fakt uvítal tu ovečku radši. No, protože s těma nestůrama se mi tady zrovna jako bejt přes večer nechce, jako. Jako, oni nejsou zrovna, nepatří mezi mý kamarády. Jo, tohle jsou ty nový rudy, to není kámen, co? To mě docela štve, mohl to být kámen vykopaný nahoře, aspoň bych si musel potom příště koupat. No, a králík, nazdar králíku. No, sice jsme dostali králičí maso. Ale z něho vlnu nebude, z něho vlna nebude. Tak si tady zkusíme ještě kouknout, jak na tom s časem. Jo, ještě je dobrý. Teda jako s časem, jako... Jako jestli už bude večer. Tak. Nic, nic. Tak, dobrý. No, chtělo by to. Není, nejsou. Hej, kde jste? Potřebuji jednu ovci a neříkej mi, a nikdy nejsou takhle vždycky ty zvířata jenom po dvou. Vždycky jich je hodně při sobě, normálně takových pěrecky. Vy neříkejte, že teďkom byly ovce jenom po dvou. Mně přijde jako pěkná blbost. Ej, musí být ještě někde nějaká ovce. Mně neříkejte. Ne, tak asi ne. Není to asi tak. Au, ježiš, to zní dost divně, jako, no. Dobrý, dobře, dobře. No, tak nevadí, to zase semínka, ou. Tak asi ho ty první noc strávíme na stromě. A my si teďkom položíme ten crafting. Uděláme si ještě, ne, tyčky máme, uděláme si sekyrku a natěžíme si dřevo. Protože to se nám bude hodit. Tak doufám, že už to nebude bugovat. Jo, dobrý, už ne. Jsem rád. Nechali jsme si tam ten crafting, tak snad ten strom zase najdeme, ale ten bychom mohli. I když, vlastně, my když ho stížíme, tak už tam nebude ten strom, takže my si pro ten crafting dojdeme hnedka. To se krká taková zajímaváky. Právě kdyby tam měla na konci toho železo, ale vím, že nemá, ale tak. No, potom se asi zabydlíme teda na stromě, protože fakt nemáme tu vlnu, to mě štve. Jedna vlna, kdyby byla jedna vlna, máme jenom dvě, třeba tři, na jednu postel.
A první noc by byla úplně v čilu. Tímto teďkon tady tu noc bude muset přetrpět a doufat, že nás nikdo nezabije. Tak, máme nějaký dřevo. A já si tady položím ještě ten crafting a uděláme si motyčku. Takže zase tyčky. Děláme si krumpáč, ne motyčku, krumpáč, tak. A vykopem tady nějaký šutry, nevím to zase. Tak, vykopeme šutry, šutry, tak zaběhneme takhle sem. Fakt tu není ovce, ne, nevadí. Tak, vykopem tady hlínu. Ou, ta hlína má taky dobrou texturu. Myslím si, že to není špatný texčopek. Tak. Ježiš, jde až nějaký kámen. Hluboko, tady už. No to jsem si zrovna vždycky přál, nebo to je kámen? Aha, tak to je kámen, tak to jo, mně to přišlo jako, že to ta nová ruda. Taková ta bílá, tak jo, no tak kámen tady vypadá co zajímavě. Potom když je vytěžený, tak je hned takový šedej. Není špatná textura toho šedého kamene. Tak, natěžíme si, ať si můžeme dělat potom pořádný materiály a ať si můžeme ještě tak udělat i pec, protože jsme si upekli ty masa, to máme na večer co dělat. Tak. Ještě pořádně. A pak už. Pak už někam půjdem. Tak. Kolepa ho máme, já teďko nevidím. Tak. No, to bude stačit. Určitě. Bohatě. Vylezem. Kaš, jak jsme na tom s časem. No, dobrý, ještě tady půjdeme, ještě tak aspoň těžit. To vůbec nebude na škodu. Tak. Máte docela i takový dobrý zajímavý doplý, když to seberete, tak mám takový cinkre. A má to fakt udělané docela i dobře jako fakt ty zvuky. Docela fakt propracovaný textřepek. Já jsem to tak nějak vybíral náhodně, prostě jsem na to koukal. Koukal jsem na fotky, jak to jenom z toho vypadá. A jsem si říkal, hele, to je pěkný, tak to beru. Ou, tady jsou i červený houby, super. Tak já si vemu jednu červenou houbu a jednu tu. Kdyby byla nouze, tak si můžeme dělat polívky. Ou, uhlí. Hej, to je asi uhlí, co? Budu to brát jako, že to je uhlí. Což by se nám potom hodilo do peca, aspoň nebudeme se pálit dřevo. Super. Jestli to je uhlí. Au, já jsem se nenajezený, tak. Tak se najez. Tak. Nechci tím plejtvat tím masem. Au, jsem si zase zlomil nohy. Ježiš, to má fakt divný zvuk, když tady zlomíte nohy. Au, to je libový. Tak, a tohle je uhlí? Jo, tak, už jsem to sebral. Ne, to je ten diorit, a tohle je... Ježiš, se to buglí. Čup, už to těžte taky. A tohle je andezit. Aha, teď se úplně něco jiného. Pane bože! Ani jedno není uhlí, tak dobře. Beru na vědomí, že ani jedno není uhlí. Tak se tady teda podíváme. A co já tady tomu za dřevo dubový? No. To vlastně to samé, jako je tady právě. Ou, slípka, takový žlutý slepice, dobrý no. Hej, ovce! Máme ovce! Yes! Ovečky! Zase jsem spadl. To je takový hrozný zvuk, když tady spadne ty věšky. Ou, tady je ovcí, nice. Super, a tady jsou i krávy, super, takže máme jídla dost. Ve se jdeme se ani zbírat ty houby. Takže to polívky dělat nebudeme muset, tak. Šup. Tak a už si tady postavíme, už někam půjdeme rychle na strom, aby jsme se tam dali postel. Tak, ale jsme přežili první noc. Ou, tak už vypadá dobře. Taková reálnější. Normální. Tak. Takže já si myslím, že jsem v pohodě. Tak já tady vylezem si tady na nějaký strom, na nějaký, který bude přístupněný. Tak. Ou, tam se mi nechce, že jo? Jo, tady taková pláž. Ou, uhlí. Nice. Aby jsme tady mohli na té pláži. Aspoň budeme jakoby krytý z jedné strany. Nemusíme ani na strom. A právě to bude dobrý, že budeme krytý z té jedné strany. A co je tohle? Tak to, jako už jsem, ten textčopek se mi začíná hodně líbit. Tohle je uhlí, to mi došlo. Tak.
A já se musím omluvit, já tady budu muset udělat střih, jenom momentíček. Dobrý, tak jsem zase zpátky, já se moc omlouvám za ten střih. I když pro vás se to nic nemění. Tak, já nevím, co jsem říkal, to asi tak 2 minutky, co jsem tu nebyl. A protože někdo přijel, takže jsem musel... Tak, máme nějaký to uhlí, to nám stačí, že už bude večer. Ale zajímá mě, co je tamto, já se to prostě musím vytěžit, protože to mě jako fakt zajímá. Kdo mohl mít takovýhle tvar, a co to je? Kope se to dlouho. No. Tak. Jako typu to možná na železo. A ono to nejde vykopat. Aha. Taky dobrý, no. A nám to nejde vykopat. No, tak dobře. Tak víte co, my tady uděláme... Děláme si tady tohle. A... Co to je? Jo, to je uhlí. Co to je? Dobrý, no. Hlavně tady kopu uhlí a pak se zeptám, co to je. Tak. A jdeme, si uděláme postel. Oh, takový povlečení. No tak takovýhle povlečení nechci, já jsem chtěl to, co bylo na té miniatuře. Ach jo. No tak dobře, jak se vyspíme. Ale tohle mě zajímá, co je. Já to chci vědět. Když vám to nejde dřevěný, a bez tak to nepůjde ani kamenný. Co to může být? Co nejde normální? No, jediné, co vím, že nejde, je železo, smaragdy. Teda železo nejde, železo jde dřevěným, ale co nejde, diamanty, smaragdy. A tady je trochu bouglá voda, koukám. Ale, jako, co ještě si tak nějak pamatuju, že nejde. Zkusíme to vykopat kamenným. Tohle je co? To je železo. A tamhle je to zase. Tak je to něco častýho. Tak to musí být železo, tak že by železo nešlo dřevěným. To by byla pro mě novinka. Jako je pravda, že já jsem se vždycky dělal kamenný krumpáči, takže já jsem to nějak asi nemohl ani nikdy zjistit. Hele, totiž ho mám. Aha, tak jo, tak je to železo. Tak já jsem myslel, že teda železo jde dřevěným a to už to hraju Minecraft hodně dlouho. No jo, a co je to to? Pískovec, aha, to je pískovec, ani nechci, to se zase nechte. No tak jo, tak my tady dokopeme uhlí. Protože to se bude hodit a přestěhujeme se a natěžíme si nějaký kameny. A uděláme si nějaký obydlíčko. Tak nějaký domeček malinký, je to jenom takový to malinký. Jako co hardcore naštve, potom třeba když tady hrajete dlouho, máte to už rozestavěný prostě. Na velký, prostě, nevím, svět, máte postavený velký dům a pak jednou prostě uděláte nějakou chybu, zemřete a máte rozestavený svět a už se k němu vrátit nemůžete, takže tady ani nebudeme stavět žádný hezký svět, jo. Protože prostě to by ani neměl cenu, pak by nás to akorát štvalo, kde jsme umřeli. Tady to fakt bude jenom prostě o tom přežít, jo. Takže, tak, kopem si, uděláme si ještě základní výbavu, jako je, uděláme si dřevěnou kamennou sekeru. A kamenej meč taky. A lopatu ještě taky nemáme. No, uděláme si nějaký domeček a pak bychom šli těžit, no, abychom měli i nějaký tu výbavičku, jako co se týče normální výbavičku. Možná pokud bychom třeba našli krávy nebo to, tak bychom si mohli sehnat kůži a udělat si brnění. Nebo ono tady v podstatě je z králíků, že jo. Protože oni mají taky kůži, ale... Počkej, vlastně, jde to z nich, ne? Jo, je to králičí kůže vlastně. No, tak ty si taky šlustný blbec. Já taky, já spadnu za ním. Nadávám, že je to blbec a spadnu taky. Počkej, já to byl malý škvarně, aha, z toho kůže nezískám. Já mám trošku hlad, teda. Takže, nejdřív si tady vydám nějakou pícku. Tak, tak tady to bude taková prozatím domek. Oh, no tak to vypadá libově. Hej, tak to je hustý. Nice. Hejbací se blok. Prostě pec. Tak to je hustý. No ještě chci vidět, jak to v tom bude pec. To bude úplně libový. Kamení a teda uhlí a do toho dáme masa. Je takový červený a taková šipka hustý. Hej, no tak to je hustý. Tak to se mi líbí. Ten textopek se mi začíná líbit mnohem a mnohem víc. Tak, my si uděláme ještě tu výbavičku z těch kamenů, tady. Takže, meč, kamenej,
Já si takhle, ať si to seřadím si zase do toho svýho stylu, takže nejdřív to doděláme všechno, co tady máme tyhle ty rozdělené. Tak, kamenná sekira a uděláme si ještě lopatu. Takhle, tak ještě si uděláme tyčky, tyčky nemáme, tak si ještě uděláme, jo, dřeva ještě tak máme dost a máme ještě ty kmeny i. Tak, uděláme si lopatu. To vypadá normálně, ale když vypadá taková víc lopatově než normálním, tak a ještě si dáme sekeru, o. A tady je dobrý, jakože i od každého jakoby jinak ten texture pack udělaný, jo. Když třeba vezmete ten dřevěnej, tak a kamenej meď, tak dřevěnej vypadá takhle, ten kamenej prostě vypadá zase jinak, jo. Jo, a koukám, že texture pack jakoby 64x64, je vlastně ten, co já používám normálně, co můžete vidět v normálních, tak ten je... ale já mám slušný hlad. Jo, slušný hlad, takže já se zajdu domů. Jo, a to chci říct, že v normální Minecraft, když hrajete, tak tam vlastně, než vám dojde jídlo a začnou vám obývat životy, tak vlastně, když se nenajíte, tak zemřete i tím hladem. V normální Minecraftu ne, tam vlastně vám zbyde třeba půlka srdíčka. Tady prostě zemřete úplně. Hej, to maso vypadá libově na tom obrázku. Fakt jako, vypadá to jako maso. Jako typický maso. Tak. Tady máme. Tady jsou ty tmavý duby, a tak to je v podstatě zatím jenom, prostě pro mě zatím je to jenom strom jako strom. Ej, dýně. No, tak taky zajímavá textura dýní. Dobrý no. Tak si dám dýně, ty se budou hodit, teda doufám, že jsou to dýně. Jo, jsou to dýně. Tak, máme tady něco zajímavého někde? Ne. Takže já si myslím, že jak jsme na tom sedmem, no, tak já si myslím, že bychom se mohli nějak přemístit, najít si nějaký pěkný místo, aspoň trošku pěkný, a tak nějak si třeba udělat už tak nějaký zásoby a tak. Když jako tohle místo je takový jako docela i pěkný, jo, ale mně se to nelíbí, je to takový jako strašně moc na rohu a takový, spíš někde uprostřed. Na nějaký skále bych se ubydlal, někde nahoře na nějaký skále. Takže musí postel, tady v podstatě nevadí, když si zničíte postel, protože to je text, je to tady, když umřete, tak nepotřebujete spawn. Vy tady vidíte to povlečení, to chci prostě, to povlečení, ale jako domů. To chci, tak. Tohle skopem, počkáme, až ta pec zapeče, anebo ne. Vememe si to. Vememe si jí. Tak a jdeme. Jdeme hledat nějakou horu. Tamhle ta hora je pěkná, ale jako já nechci, aby tam byly stromy, já chci prostě horu, kde třeba i bude padat sníh klidně, to mi nevadí. Prostě nějaký výšce. Tam je to takový i jako furt tam jsou ještě stromy. To se mi nelíbí. Prostě pořádnou horu. To jsou měli výhled. Tak. Jo, to je taková obyčejná hora, ještě furt i zahliněná a tak. To je prostě pro sraby. No. Ale prasata, zabijem si, zemři. Tak. Jak podlouho natáčíme, vůbec nevím. Protože jsem tak nějak nezapnul se stopky, tak já tady mám taky hodinky, takový budík. Jsem to jako typoval podle něho, jenže pak jsem šel teď pryč při tom střihu. Takže úplně jsem s časem úplně vedle. Takže to tak nějak budu typovat, ale za chvilku už to ukončím, ještě budu chvilku hrát. A tady ta skála už nevypadá tak špatně, tam už by to mohlo být takový nic jiný, akorát je tam trošku špatný vchod. Úplně se tam asi dobře nepoleze. Ale zkusíme tam i přesto nějak vylézt. Tak, trošku se mi to laguje. Trošku víc se mi to laguje. Hej! No, jenom 20 FPS, nevím proč. Ale tak snad... To bude jenom tentokrát, takže uvidíme až třeba příštím díle, jestli už to bude víc FPSkový. Ale si myslím, že jo, říkám vždycky ten počítač takový náladovější. No, že by se mi to tady úplně líbilo. To se taky říct nedá. Ale je tady takový luxusní údolí. Já to se mi líbí, ale to údolíčko. Protože vlastně, když si to vemete, tak tady to v podstatě máte takhle. Tady to je jedna hora. Na to navazuje tuta hora a na to navazuje tuta. A tady prostě je takový úplně luxusní údolí. A
tamhle prostě, jakoby prostě díra do toho údolího. A to je úplně libový tady na tom baráku, tady na tom, ne, tady na té skále mít barák. A tady dole třeba mít prostě farmy a takový. Hej, to se mi líbí, tak tady zůstaneme. Sice moc fantazíruju, sice je to, říkám, hardcore, jedno z emřema je po všem. Ale, se dá dělat, já chci kouknu, jakých jsme souřadnicích. Jo, tady ještě vidím, jo. Dobrý, tak nic, tak. Skopeme to. Tak. No, v podstatě tady skopeme to dřevo a uděláme si tady krásné obydlíčko. Hop. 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 Tak. Ještě došáhnem tam, dobrý. Jo, nice. To nesnáším, když to nedošáhnu vždycky potom. Tenhle taky skopen, ten tu taky překáží. No, skopeme to, postavíme si tady crafting a takovýhle blbosti a asi bych to i ukončil. Ježíška, máš se za strom vede. No, takhle jsem jenom dobrý. No, akorát se tady trošku nahoru blbě leze. Vidíte, jak tam vylezu teď zase. Tak si to tady skopem, no. Takhle. Tak, jsme nahoře, dobrý. Tohle se zničí. Tohle taky zničíme, hop. Ježiši, vyskočte ty lagy, nebo lagy ne, spíš nízký FPS máme. No, tak co se dá dělat. Teď nevím, jestli to je blbě načetný, jako prostě náhledou počítače, což většinou bývá. A nebo tím textchopekem, a tenhle textchopek není tak těžký, takže... Jsou i hezčí, jo, kde to fakt vypadá reálně, půda tam vypadá úplně fantasticky. Jsou tam luxusní stíny, jako já jsem říkal, jo, to je pěkný, někdy se to zkusíme, ale bál bych se, že bych tam měl trošku nízký FPS, takže to uvidíme až někdy jindy. No, takže jo, já si myslím, že tady si postavíme, teďka tuhle ten ještě zničíme. Ne, sakra, no počka, ho vlastně máme, tak, teďka to jde rychlejš, jak to sakra vypadá, tak. A hned to jde rychlejš, dobrý. Tak, ještě tady zničíme tohle, jakož jak vypadají sazeničky. Hej, vypadá jako strom, vypadá, jo. Aha, tohle je bříza. Tak to jo, já myslím, že to je celou dobu jako normální ten dub. Já jsem si říkal, že to mělo jiný texturu než ten u těch bažinách. A my tady celou dobu sekáme břízu. Hej, no to je taky dobrý. Tak to jo, já jsem si to normální ten dub jako, a právě že mi proto jsem se díval tehdy na to, co to je za dřevo, protože jsem myslel, že v těch bažinách byla trošku jiná textura toho dřeva. A taky to tak bylo, protože tohle všechno jsou břízy. Tohle je břízový údolí. Hej! Tak to jo, no, normálně bych tady totiž nebydl, mně se břízový údolí nelíbí, ale tak jako tady ty samé vypadají normálně, to mi nevadí. Dobrý no, tak v pohodě, že jo. Takže jo, já si myslím, že to už bude pro tento první díl z Minecraft Hardcore všechno. Pokud se vám video líbilo, odměňte to video lajkem, říkám, tohle není pravidelná série, měsíc. Není pravidelná série, takže to bude vycházet tak, když prostě budu mít čas a budu mít chuť na to natáčet. Takže nevím, kdy se můžete těšit na další díl. Já už se ale s váma rozloučím, pokud se vám video líbilo, odměňte to video lajkem, popřípadě dejte odběr a já s váma loučím. Čus.